jsem na kalo, tam šel šura a dneska si ukážeme, jak získat tenhle ten batoh do Robloxu úplně zdarma. Jenže má to takovou trošičku menší potíž a to je to, že musíte mít telefon značky Apple. Takže pokud tenhle tu ISku nemáte, tak si tuto věc bohužel nemůžete získat. Samozřejmě toto video není ani placená propagace, iPhony jsou čistě drahé jenom kvůli tomu, že jsou prostě drahý easy. Nejdříve si klikneme na tři tečky, které máme tadyhle dole a dále si klikneme na katalog. Dále potom, když jsme v katalogu, tak si tady nahoře klikneme na tu lupu, kterou tady máme a hledáme si tady potom na sumaturi, kterou máme tadyhle a díky tomu nám to potom vyhledá tenhle tu free věc, kterou tady máme v katalogu. Toto je jenom pro iPad a iOS zařízení, takže pokud to budete dělat na normálních tabletech, který mají Android, tak to bohužel nemůžete získat. A dále potom tady klikneme na Free a Get Now a tímto hnedka tenhle tu věc máme a můžeme si podívat, jak na nás ta věc bude vypadat. Samozřejmě zatím to funguje jenom pro R6, ale brzy by to mělo fungovat i pro R15. A později si teďkon dále ukážeme, jak to získat i na počítačích, což je způsob, který bych moc nedoporučoval, ale už je to nějak bude, takže pokud to teda chcete získat hodně, tak vám dneska ukážu teď, jak to teda můžete získat i na počítačích. Další potom způsob, jak to získat, tak to je to, že pokud máte počítač a máte nainstalovanou Mozilla, tak si tady otevřete nový tab a máte tady a vyhledáte si tadyhle to, co tady máte na obrazovce, dále potom dáte, že souhlasíte a budete pokračovat, ale si potom tadyhle vyhledáte General User Switch a tohle to potom tady napíšete to, co tady ho máte a dále potom tady dáte string a přidáte si tadyhle to a dáte semhle script, který máte dole v komentářích a prostě si ho jenom kopírujete a vložíte sem a dále si to tadyhle budete takhle mít a on si totiž Mozilla bude myslet, že jste totiž na tom iPhoneu, takže vás potom, když si znovu načtete tuto stránku, tak vás potom dovolí si tuhle věc sebrat. Ale moc tohle to nedoporučuju, protože takovýhle ty skripty třeba pokud budete mít nějaký jiný od někoho jiného, tak to jsou většinou třeba i skemy, takže bych to nedoporučoval, může vám to ukrást i Roblox účet. Ale tenhle ten zatím je funguje a je bezpečný, ale jinak bych moc takovýhle ty věci nedoporučoval. Ale každopádně teď si ukážeme, jak tato věc bude vypadat na našem avataru.